V našem regionu se konaly letní závody dvojic ve sportu zvaném CrossFit. 4 z 5 disciplín závodu v tomto sportu, který v sobě spojuje gymnastiku, rychlost a sílu, probíhaly i v České Třebové. 15 dvojic se muselo vypořádat se vzpíráním. Holky začínají, myslím, na 20 kilech, 20, 25, 30, 35, po 5 kilech až do 55. A chlapi ty mají od 30 kil do 80 kilo. Na provedení měli účastníci vždy 50 sekund a poté 10 sekund na přemístění k dalšímu stanovišti. Budou muset určitý opakování zvládnout na těžší a těžší čince. Čím vlastně lehčí činka, víc opakování, a budou postupovat vlastně po minutě, kdo vlastně dojde nejdál. Základem úspěchu je síla a vytrvalost. Zhruba 5. rokem dělám crossfit a no, to je o tom, že člověk, když má nějaký závody, tak tomu trošku dá víc, začne se připravovat, že jo, třeba měsíc, dva dopředu, ale ono jako celoročně se udržet v té extrémní kondici, to úplně nejde. V druhém workoutu zvítězili Ivana Šejnohová a Vladimír Stratílek. Od začátku jsem se moc necítil na to, že bych se k tomu měl, že bych to měl nějak jako dotáhnout až do konce, ale od té půlky, od těch 60 kg jsem dostával takovou tu, že to jako dotáhnu do konce a na těch 80 kilech už to dopadlo, že jsem spokojený. Na ty závody ve dvojicích už jsme snad po čtvrtý spolu takhle. A jezdíme i nám po České republice, buď sami nebo jako týmy. V celkovém pořadí po všech disciplínách zvítězila dvojice Miroslav Skála a Andrea Neubauerová.